A co čekáš? Stojíš mu před kamerou. Takže malá technická záhleda, povolená helma. Já bych požádal pořadatele, aby pouštěný diváky dole stojí, když tak tam nikdo nestojí. Tady je dole dost místa. A do strany, ale ne, do strany, ne dozadu. A vrať se tam, Alane, hned. Nečekej. Makej, Alane. Na co čekáš? Makej, ale ne, pojď hned. Připraví se nám další dvojice a to bude dvojice váží 64 kg. Box!
musíš, Alane, pojď! Hned, pojď! Vidím, že má ruka pod kostelou, že tak to má být. A teď musíš, musíš! Boxuj!